V posledních několika videích jsme se věnovali tématu koronavirus, a to z toho důvodu, že toto téma opravdu hýbe nejen českou, ale i světovou společností. Budeme mu teda věrní i v dnešním příspěvku, a to v souvislosti s pojmem ošetřovné. Pokud chcete vědět, jakým způsobem se mění věk dítěte, jehož rodiče mají nárok na vyplácení tohoto ošetřovného, jestli se nějakým způsobem mění i délka doby. Za kterou náleží ošetřovné, a jestli mají nárok na ošetřovné i osoby samostatně výdělečně činné, a pokud ano, v jaké výši, tak sledujte naše video i dál. Senát schválil návrh zvláštního vládního zákona a to tím způsobem, že se ošetřovné bude vyplácet i rodičům dětí až do 13 let věku, na rozdíl do dosavadních 10 let a to po celou dobu trvání koronavirové pandemie nebo krize. Výše bude 60% redukovaného vyměřovacího základu, co zodpovídá zhruba 70% čistého měsíčního příjmu. Pokud by však koronavirová krize trvala nepředpokládaně dlouho, tak by se zvažovalo, že se bude vyplácet až v takové výši, která by zodpovídala 100% čisté měsíční mzdy. Nárok na ošetřovné vzniká i těm členům rodiny, který pečují o osoby, které z důvodu za uzavření domu sociální péče nebo stacionářů nemůžou být v těchto, v těchto domovech a tím pádem musí být doma. Rovněž náleží i rodičům nezaopatřených dětí s postižením do prvního stupně s tím, že zde již není Věkové omezení těchto dětí. Samozřejmě, důvody toho, že je přiznáno ošetřovné ve vyšší míře, je to, že se snaží stát zabezpečit chod ekonomiky a udržet co nejvíc pracovních míst. Slíbila jsem, že řeknu i, jak je to s osobami samostatně výdělečně činnými. Osobeč má nárok na ošetřovné ve výši 424 korun denně. Samozřejmě ta platba je podobně jako u běžných zaměstnanců vyplácena jednou měsíčně. Dohled nad vyplácením má Ministerstvo průmyslu a obchodu s tím, že tato osoba si musí podat žádost nebo formulář vyplněný na příslušný živnostenský úřad. Avšak pozor, důležité je si pamatovat i to, že pokud již Manžel nebo manželka takovéto osoby samostatně výdělečně činné klasické ošetřovné pobírá, tak v tom případě nárovna ošetřovné nevzniká. Je právě proto nutné k danému formuláři nebo teda žádosti připojit i čestné prohlášení, kde právě prohlásím, že takovéhoto manžela či manželku pobírajícího nebo pobírající ošetřovné daná osoba nemá. Opět se jedná o celou dobu koronavirové pandemie. A o děti až do výše nebo do věku 13 let. Pokud máte jakékoliv otázky v souvislosti s ošetřovným, s vysvětlením některých pojmů, s vyplněním příslušných formulářů nebo čestného prohlášení, neváhejte se na nás obrátit a my vám rádi pomůžeme. Líbí se vám naše videa? Nezapomeňte nás sledovat na našem YouTube kanálu, Facebooku nebo LinkedInu. Ať vám již nic podstatného neunikne.